tohle video budu dělat reklamu na fizzy drinks trickshoty. Možná jste si mohli všimnout na TikToku mého videa, kde jsem dělal reklamu na fizzy drinks trickshoty. No a většina lidí si musela říkat, jak náročný bylo takovou reklamu udělat. No a to v dnešním videu uvidíte. Uvidíte behind the scenes toho, jak jsem natáčel celou reklamu, jak dlouho mi trvalo natočit všechny trickshoty, záběry a tak dále, takže rozhodně tohle se video koukejte až do konce, protože to bude fakt stát za to. Budu velice rád za like, za odběr, sledujte mě na mém Instagramu a jdem se na to vrhnout. Takže fizzy drinky jsou nakoupený. Vzal jsem si tropical, protože to mi ze všech asi nejvíc chutnalo z těch příchutí. A mám nějaký už plán udělaný, jaký trickshoty tam budou, jak to bude na sebe navazovat a myslím si, že to bude banger. Takže jdeme se vrhnout na natáčení téhle reklamy na fizzy drink. Začnu to tím, že vlastně půjdu tady tímhle směrem k lednici, kde vlastně si vytáhnu fizzy drinky. Můžete vidět, že mám na sobě AirPody a to není jenom tak, jo. Důvod je ten, že vlastně takhle půjdu a vlastně takhle jakoby kliknu a potom se najednou v editu vlastně zapne hudba, jo. Chápete, takový zajímavý efekt jako a bude tam hrát potom fizzy hudba, je to taky tematický, okej, s tím fizzy drinkem. Ze všech těch reklam, co jsem točil na různý produkty, tak s tím vlastně si nám nejvíc záležet, protože zároveň tady s tím vlastně videem se zapojuju do soutěže Physio, takže budu s tím dál fakt hodně záležet a budu se zaměřovat na velký detaily, abych tam neudělal žádný chyby a takhle. Jo, to by asi šlo. Omlouvám se, možná jsem trošku chodil jak NPC, ale chtěl jsem tady se zastavit, aby tam šlo vidět, jak si zapínám hudbu vlastně. Dobrá, jdeme na další záběr a tentokrát to bude záběr z GoPročka tady, jak budu vytahovat fizzy drink z lednice. Můžete ji vidět. Mám tady takový low budget záběr z GoPročka, jo, jsem to nalepil tady na fizzy drinky s olepou. Pokud se dojete moje reklamy z trickshoty, tak víte, že už jsem to dělal tak dvakrát. Prostě nemám žádný takový stativ na GoPro, takže to udělám takhle. Bude to si myslím i tak krásný záběr. Tak a potom jak vezmu ten fizzy drink z lednice, tak přijdu, otevřu ten drink a půjdu směrem ke stolu, OK. Bombastický, otevřel jsem fizzy drink. Velký umění, jo. Tak a teďka jdeme udělat už konečně první trickshot. Bude to takovej trošku dost nepříjemný trickshot, protože budu vlastně dělat flip s plechovkou fizzy drinku, což není úplně běžný, jo, nikdy jsem to nedělal a samozřejmě v tom je fizzy drink a kdyby náhodou se mi stalo, že se mi to vylije. A fakt věřte mi, že nechci, aby se mi tady vylil po celém stolu a všude fizzy drink. Takže udělám takovou vychytávku. Dělám to pro to, aby tadyhle ten obývák přežil, jo. Tak protože udělám takovou vychytávku, vyleju z tohohle fizzy drink, dám do toho vodu, protože fakt věřte mi, nehodlám tady riskovat to, aby tady byl pošpiněný tady celý stůl fizzy drinkem. Takže naleju do toho vodu a udělám si battle flip a potom, až to udělám, tak vlastně, no vidíte, naleju do tohohle fizzy drink, tropical, tyhle. Tak schovám to tady a měl jsem jít vole poznat, že to je ochu, že to je voda, jo, tak. Dobrá, nalil jsem do toho vodu, stejně tak to asi nejspíš polio, nedám to na první pokus, jo, ale i tak lepší, aby se tady polila voda než fizzy drink, jo. Kuňa. Jo, dobrý, vylilo se to, nevadí, jo, je to reálně voda jenom. A nejde to ani tolik vidět, kámo, reálně, takže legit, to je dobrý. Ne. Kurňa. Ne. Ne. Nice, dal jsem to. Jakože odletělo z toho voda, nevím, no, jako, je to možná poznat, no, ale tak. Jako, kámo, fakt mi nestojí za to, abych tady kvůli videu tady měl ty vole v prdeli tady kuchyni, ty vole, teda kuchyni, stůl tady. Dobrá, teďka jdeme vyměnit fizzy drinky. Nebo vlastně počkej, proč bych tady měl utrácet fizzy drink, počkej, já to do toho naleju, počkat. Dobrá, naleju do tohohle tady tenhle ten fizzy drink, ať neplýtvám prostě druhou plechovku. Dobrá, je tam nalitej fizzy drink a teďka vlastně přichází scénka, kde si takhle sednu. A tady vlevo, tak tady mám nachystaný takovou sklinku s brčkem, OK? A vlastně do tohohle naliju fizzy drink a uvidíte, co s tím ještě udělám, bude to fakt zajímavý. Nejprve jdu natočit tu scénku, jak si sednu a vezmu sklinku. Jak můžete vidět, tak v tomhle je teďka GoPro kamera, jo? Protože bych chtěl udělat záběr tady z toho, jak leju do toho vlastně ten fizzy drink, aby to bylo taky zajímavější, chápeš? Takže tohle to natočím. Plus k tomu ještě chci natočit záběr tady z mobilu. Zapnu GoPro hlavně. Dobrý, tak. Už to berberý záběr, uchu. Tak jdeme na to. Tak jo. Máme to. GoPro jsem vzal. Nice, je v pořádku, v dobrém stavu a
pokračovat. No, ale ještě budeme potřebovat natočit vlastně záběr takhle z mobilu. Já vím, že jste to viděli z mobilu, jo, ten záběr, ale tam bylo GoPro, že jo, a nechci, aby to šlo vidět, jakoby, OK, takže natočíme to ještě, no, jak to leju, a pak uvidíme. Pak, nebo vy uvidíte, já vím, co budu dělat. Tak. Nice, dobrý, máme to. Tak, a teď už nám konečně zbývá poslední věc, a to bude trickshot, který bude spočívat v tom, že vlastně tady tohle brčko flipnu tak, aby dopadlo do téhle dírky, a potom budu moct se vlastně napít, že, drinku. Let's go, je to tam. Jdeme natočit další takovou miniscénku, tady s tímhle fizi drinkem Ultra Boris, dal jsem nějaký novej. Tohle asi ze všech mi nejvíc chutná, protože takovej, nevím, přijde mi nejvíc zajímavej. Bude to vypadat tak, že já vlastně hodím jeden míč, nějak úplně random, prostě netrefím to. Potom, abych prostě udělal reklamu na fizi drink, že se napiju fizi drinku, ten druhý míč hodím a trefím ho. A tím vlastně udělám takovou kvalitní reklamu na fizi drink. Tak tohle ne. Teďka otevřeme tady tenhle fizzy drink. Prostě kámo, to je jak energiťák, ale takový tyhle slačí jochu. Teď bude následující scénka probíhat tak, že tady přijdu, budete celý bez střihu, aby to bylo zajímavější. Vezmu fizzy drink, ukážu, napiju se a potom tady přijdu, hodím tady ten basketbalový míč do koše a on to něco řeknu, prostě že fizzy drink je top. Tak to bude kámo mega těžký to trfit ještě s tím drinkem, kurňo. Ty kokos! Tak s fizzy drinkem, to je mnohem lepší. Let's go! A je to tam, ještě čistý, chápeš? No a teďka už se jdeme společně podívat na tu výslednou reklamu na fizzy drink a ještě příště se to koukneme společně. Tak nezapomeňte na tohle video like, odběr se zvonečkem, ať vám neunikne další takový podobný video. Taktéž mě sledujte i na Instagramu a nevzal to kouknout, tak se mějte hezky a čau. To the top, here I go, think I'm chosen. To be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. Tak s fizzy drinkem, to je mnohem lepší.